chceš zhubnout nebo jakkoliv proměnit svoji postavu, tak jako první si vem tušku a papír a začni si zapisovat. Ale začni si zapisovat to, co jíš. Každý sousto, každý jídlo, i kdyby to mělo být třeba jedno líznutí zmrzliny od kámošky. Takže i tohle to tam hraje roli, protože jídlo to je až 70% úspěchu v tvojí proměně. A teprve, když ty si to začneš zapisovat, tak teprve dojdeš k uvědomění. Aby si mohl něco změnit, musíš si nejdřív něco uvědomit, že něco děláš špatně. A když si opravdu budeš poctivě zapisovat, tak se stane to, že kolikrát ti z toho bude až blbě, co si budeš tam zapisovat. A často se i stane to, že ti bude fakt dost blbý si to zapsat, protože ty si najednou začneš uvědomovat, co jíš, a ani se ti to nebude chtít tam napsat. Tak až takhle funguje to, když si začneš zapisovat. Je to banalita. Ale pokud chceš opravdu něco změnit, začni tady od té banality, protože to je teprve ten malinký krůček pro to, aby ty si uvědomil, co děláš za tu chybu. A ta chyba při tom hubnutí a proměně postavy bývá nejčastěji v tom jídle. A tím jídlem určitě začni. Takže tuška, papír a zapisovat.